Nedávno vydané Puzzling Places je doslova splněným snem všech, kdo mají rádi puzzle. Přestože na první pohled se nemusí jednat o kdo ví jak zábavnou hru, opak je pravdou. Sám patří mezi ten typ lidí, kterým se po většinu času jen prášilo na nedostavěné puzzle, ale i tak jsem si tuto hru nadmíru užil. Hned v úvodu máte přístup ke všem 16 skládačkám. Ty zahrnují různé monumenty a přírodní ukazy, které byly zmapovány v opravdu vysoké kvalitě. Jedná se tak o úžasné 3D modely, které máte doslova jako na dlani. Představením kterékoliv skládačky si volíte, z kolika dílků se bude skládat. Je tu možnost volit si 25, 50, 100, 200 a nebo dokonce 400 dílků. Čím více si jich zvolíte, tím logicky vzrůstá obtížnost a také čas, který budete potřebovat k úspěšnému dostavění. Zde si neodpustím menší výtku k tomu, že by bylo celkem příjemné, kdyby si hráč mohl svůj průběh uložit a vrátit se k rozdělaným puclím. Zvláště pokud se rozhodnete stavět ze 400 dílků. Samotné stavění ve hře je neskutečně zábavné a ovládání velmi intuitivní. Vystačíte si vesměs s jedním tlačítkem na každém kontroleru, kdy po jeho zmáčknutí dílek vezmete, případně přitáhnete k sobě a následně ho otáčíte potřebným směrem. Lze si též zvolit, jestli dílky budou zobrazeny před vámi, kdy posuvníkem si v nich listujete, anebo budou všude kolem vás. V takových případech doporučuji usadit se do otočné židle, čímž si zjednodušíte otáčení. K tomu, abyste věděli, co vlastně stavíte, tak máte po zemi rozesety náhledy z různých stran, a to na konkrétní stavbu či přírodní úkaz. Tyto náhledy si můžete libovolně přemístit kam chcete, stejně jako pucle, které k sobě přitáhnete a následně si je odložíte kam zrovna potřebujete. Již složené části puclí, které nechcete, aby se vám zobrazovaly, stačí přesunout na ikonu oka, čímž zmizí. Další zajímavou vychytávkou je seskupování puclů do skupin, kdy vy sami si určíte, které pucle se budou řadit u sebe a které zvlášť. Jedná se o volitelnou funkci, ale věřím, že zvláště u složitějších levelů ji oceníte. Kromě vnějšku skládanek se musíte soustředit i na vnitřní prostory. Jejich stavba mi připadla složitější a řekl bych i trochu nemotorná. Ale naštěstí ne všechny úrovně mají vnitřní prostory. V celé hře pak samozřejmě platí, že byste neměli podcenit nastudování a průběžné nahlížení na fotky finální stavby, jelikož metodou pokus-omyl se nikam nepohnete. Možná u pár dílných puclí, ale u složitějších určitě ne. Svému pracovnímu prostředí pak můžete měnit tón barev, přestože ve všech levelech se nacházíte u řeky a vidíte tyčící se čibuky. Klidné atmosféře dopomáhá i ambientní zvuk obohacený občasnými zvukovými efekty, které se mění vždy v závislosti na tom, co zrovna skládáte. Když se jedná o katedrálu, uslyšíte ruch lidí a zvony. Pokud nádraží, zaslechnete čas od času zvuky lokomotiv a podobně. Grafika, přestože je jednoduchá, tak je krásná. Skládačky jsou nasnímány ve vysokém rozlišení a popravdě toto je krásná ukázka toho, že pokud máte dobrý nápad, můžete udělat velmi dobrou hru za zlomek ceny. Jedná se o jednoduchou hru, která je ovšem zpracována velmi kvalitně a vlastně jí nic nechybí. V logickém žánru her se tento titul řadí mezi to nejlepší, co si můžete pořídit. Od plného hodnocení ho tak dělí jen horší orientace uvnitř staveb, nemožnost uložit hru v průběhu levelu a také absence hand trackingu, který by jistě prospěl. Mohli byste hru pak ovládat jen pomocí svých rukou, kdybyste nemuseli používat ovladače. Dejte mi vědět když tak v komentářích, jestli vás tato hra zaujala, anebo jste ji už dokonce hráli. Díky moc za zhlédnutí a pokud je vám virtuální realita blízká, zkuste zvážit odběr tohoto kanálu.